Víte, že věž kostela svatého Pavla ve Vítkovicích je o něco starší než samotný kostel? A víte, že původně sloužila jako studna a vodojem? Asi nevíte, ale možná vás určitě stejně jako mě několikrát napadlo, co se v té věži nachází dneska. A já mám to jediné štěstí, že zrovna přichází vítkovický pan farář, pan Anton Rusnák. Dobrý den. Dobrý den, zdravím. Taky zdravím. Dneska nás přivezmete do věže. Je ten výstup náročný, nebo? Já si myslím, že to zvládneme. Moc Zvládneme. se na to těším. Taky se těším. Tak pojďte, jdeme na to. Nacházíme v přízemí věže. Vstoupili jsme sem takovouhle vstupní chodbou, kde předpokládám vedou schody nahoru do věže. Tady je potom další místnost a já jsem si představoval, že když tady byla studna s vodojemem, že tady bude obrovská studna, nějaká díra v uvozovkách do země, ale nevidím tady žádnou studnu. Tak kde vlastně ta studna je? Ta studna tady je pod námi, akorát tady je v rohu vchod, vstup do té studny, pod tím ještě jedno patro a tam už je vidět tu vodní hladinu. A vy jste tam někdy byl v té studně? Já se tam ještě v životě nebyl. Aha, tak to je zajímavé, že tady pod těmi diskami se to schovává. Necháme studnu studnou a zkusíme pokračovat po těch schodech. Ty schody vedou úplně až do vrcholku věže, nebo jsou tam nějaké žebříky? Oni vedou taky jenom do toho druhého patra, pak tam je takový dlouhý hřebřík. Tak to jsem zvědavý, jdem na to. Jsem čekal, že to bude horší. To první patro celkem šlo a tohle je pořád příjemné schodiště. To ještě jo, to ještě jde. No, vidíme, jak to bude pokračovat dál, ale vidím, že už se blížíme do nějakého asi zvonového patra. Aha, tak tady ještě pořád nemáme zvonové patro. Tady jsou nějaké takové traverzy, k čemu vlastně jsou? Na tom byly umístěny nádrže na vodu. A mezi něma byl hřebřík, kterým se dostaneme až přímo ke zvonu. Aha, tak teď nás čeká první takový náročnější úsek. Tak. Náročnější, ale pro nás jistě, který zvládneme. Dobře, tak jdem na to. My se nacházíme v tom zvonovém patře, vidím tady 3 zvony a vidím, že všechny jsou z ocelolitiny. Mají na sobě letopočet rok 1917, čili je to náhrada za rekvírované zvony původní. Jak se takové zvony dneska ovládají? Tak jednak jsou ovládány automaticky, které zvoní ráno, v poledne, večer. Navíc se dají ovládat ručně ze zákristie nebo dokonce dálkovým ovládáním. Aha, a tady vidím další žebřík, takže to je naše budoucí cesta. Ten pokračuje dále, kde je ten hodinový stroj. Tak, vzhůru k němu. Pane faráři, my se nacházíme v hodinovém patře. Vidíme tady pozůstatky staršího a novějšího hodinového stroje. Vy jste nastínil, že teda dneska už se čas řídí elektronicky. Ale také víme, že jste vyhlásil sbírku na opravu 4 ciferníků na věži. Nakolik je to vlastně vyčísleno, ta oprava? Oprava byla vyčíslena na 500 000 korun. 500 000 korun. A když by nějaký Ostravan chtěl přispět do té sbírky, jaké jsou cesty? Jak poslat peníze? Kdo se přispěje, tak může přispět jak do pokladničky, která je na radnici, anebo do kostela ve Vítkovicích, anebo pomocí QR kódu. Tak já si myslím, že 500 000 není až tak nereálná částka. A já si myslím, že tady můžeme ukončit naši dnešní vycházku věží. Já vám chci popřát, abyste co nejdříve vybral teda ty peníze. A já jsem se rozhodl tu sbírku také podpořit nějakou částkou a doufám, že i tohle video k tomu přispěje. Takže hodně štěstí. Taky moc děkuji a děkuji všem, kteří přispějí.